Nosa jim v noci utrtrtrou, nosa jim v noci utrhla. Eli, řekni tátovi ahoj. Ahoj, táto. No, ano. A pápa. No. A vařila myšička kašičku na zeleném hrnčíčku. Tomu dala, tomu míň, tomu málo, tomu nic. A ten nejmenší hop do komodečky na homolečky. Co ten táta dělá? No, usměj se na taťuldu. Usměj se. To je tatínek. No, anebo zamávej. No, tak, ručičkama, tak. Jak se má Elenka? Jak se má? Tak, všelijak. Tak, všelijak. No. Tak, Elenko, a co nám povíš? Jak to, že dneska nebroukáš? Co? Tak co? Na okoži je cesta, jako žádná cesta, vroubená je stromama. Když jdu po ní v létě, samoten na světě, sotva pletu nohama. Na hradě hokoří, světla už nehoří, bílá paní šla už dávno spát. Ona měla ve zvyku podle svého budíku o půlnoci chodit strašívat. Elenko, a uděláme berany duc? Jo, uděláme to. Uděláme berany duc. Berany duc. No. Berany duc. A pusu. Dáš mamce pusu. No. Berany duc. No, řekni něco. Řekni a, pa. No. Ahoj. No. A piti pa. Jo. No. Čí je to nosánek? Co? No. Táto, řekni nám taky něco. Kuk. Prší, jen se leje kamku. Kam kukačka pojede. Že? Kukačka už zakukala. Má panenka zaplakala, kukačko už nekukej, má panenko neplakej. Kukačko už nekukej, má panenko neplakej. A běží liška v táboru, nese pytel zázvoru, ježek za ní utíká, že jí pytel rozpíchá. Kvak. Jak dělá pejsek? Jak dělá pejsek? No, jak dělá Betínka? Hov. Že? A jak dělá kočička? Mňou. No. Mňou. A jak dělá koza? Mečí, že? Koza.
No usměj se. Usměj se. No. A co jsme dneska dělali, řekni tátovi. Co jsme dělali? Četli jsme si babičku. Jo, četli jsme babičku. No. Jo. Borony. Tak já teďka natočím tátu.